to mám z druhé strany. Natálko! Roky, tady poděla. Roky, tady je. Tady má. Tady má. Hledej. Hledej. Jako tohle to fakt nacházíš. Se to mydlí do toho akorát. Hele, Rokýsku. Roky. To tě nechutná? Roky. Hele, tady. Jo, to jede. To víš. Co to bude s těma? No, on to nevadí. Těma. Teď tam taky. A ten kroužek už měl Roky? Ne. Natála jo? Jo. Roky. Natý. Natálie! Roky. Tady je ještě jeden kroužek. Jo. Jo. Tak dobrý, tak na ty pojď. Roky. Tady no. Hele, Roky. Ne. Hele. Natý. Ne, dobrý. Ne. Tak nic. Tadyhle. To nechtěj. No tak. No jo, to víš. Hele, ne. Roky. Když oni hledají salámek. Tak to máte smůlu, ale jako. Nemám salámek.